Takže zdravíme všechny. Zdraví Aha. vás Ekura Swagers, neboli Ekura Gaming, jakkoliv Ahoj. chcete říkat. Dneska jsem tady zase s Finim, nebo s Filipkem a já jsem Maty. Čus, čus. Jak si můžete všimnout, mám plno prutů v inventáři, ale to je jenom zdropení na polobosech. Ještě mi zbyly zlodějky na hoďku 35 minut. Takže bychom vám mohli jít ještě ukázat, že prostě jenom jsem vám chtěl ukázat, že na těch polobosích se prostě to dropování vyplatí. A já chci sílka, ale to nemám peníze. Jinak už jsem měl pár peněz. Myslel jsem si, že si to nechám tak na 3G, měl jsem něco kolem 50 mega, koupil jsem si tady starožitně. 42 průnka, 10 příšely, 8 kryty, šance na bezvědomí 1%, poško minus 15, celý říct, normální zvon. Takže nejdřív prodám ty produkty. Máš pláště nějaký? Nemám. A vím, že už si chci to. Takže v dnešním díle vlastně si ukážeme ty polobose. Za druhé si ukážeme hlavně, za druhé si hlavně doexpíme na level 30 a budeme dělat koně a pak už můžeme chodit na polobose v bookingu, kde to dropí líp a hlavně jich je víc. Kde máte tak pokud používáte portu, tak za 30 minut máte plný inventář těch prutů, máte plně zesílek, nějaký i pergameny, občas padnou a hranitý věci. Dobře, takže mám přesně 30 mega ještě. So good. Tak to bude tak na to 1 gem. Tak Jako bylo by to na 2, ale chci jenom jedno za to. na koho teda jdem? Na Likose nebo No, Scrollfa? tak počkej, já ho zkusím zabít sám, aby něco droplo. Když já mám ty zlodějky. OK. Jestli tady bude vůbec. Já ho před chvílí zabil, ale myslím, že vzadu by mohl být. Já se kouknu tady, jestli není. Říše chvíle. Mám ho tady jakoby v těch stáncích. Žere Vondarem. Vypadá tak, kdyby ho žral. Počkej, tady nějaký 88 vár. Myslíš, že bude dělat problémy? Dělá problémy, počkej. Táhni. Počkej se. Tak já zatím sejmu toho. Jaj, to je keket. No, netrefil, haha. Buzík. Dělá problémy, věď. Utíkej, káčo, utíkej. Honí tě démon divoký. Tak hlavně, že Matrix, no. A mostuj. Haha. Buzík. Jej. Věci minus 10 a machruje tady, ty vole. Si tady. Kde je teplous? No za mnou. Počkej, nesmíme zabít Likose. No. Dělej. Ježiši, než ty ho vytasíš toho svýho Zabil mi Likose, buzerant. Chci mě pít. Co je teplousí, ty vole? To mě teda bere, hej. Mě docela bere jako 400 nějak. Teďkon ve videu, jestli to vidíte, tak můžete vidět 87 ninja, co jsem mu ninja. To je to krapátko. Zdrhej s tím MHčkem, zdrhej, kámo. A teď za ním beru, abych mu bral po 300 jedině, no. Jej, víření kódů bleskáč, teď, léčka dozad, fůzko. Bukvo, počkej. Dva 2000, tyhle, to si fakt borec. 3000, tak mě sundal. Teplo už. Dobře, takže.
4. Co jako 4? Teď zmizne. Tak close. Hm, Dobře, zmizne. konečně. Ale Tak zabil mi kliko- Likose. Hajzlu. Tak pojď jiných, nebo na skrofu. Ne. Skrofa Dobře, má musíme to. volat bratránek, když natáčí. No. Bych si mohl dát nepřítomný na Skypeu. Aby nikdo nevolal mě. Tak jdeme za skrofu. Já tam mám port, tak se najdeme tam. Si bukvince. Jo, jenom jeden, abych ti dal, když měl 2. Zatím- Když jsme tam minule byli, tak ti říkám ještě, dej mi ten port. Jo. Já jsem ti ho dával, ale ne. No jasně. No, nebo jsem ho nechtěl, no. Asi. Já jsem nechtěl. Dobře. Tady, Počkej, tak ale- já si tady dám pár plášťů. asi tu není, ale. Co tady obíjám, abych jako našel. Musí tady ještě trošičku expand. Zatím. Jsi zdělal 25 kůš, jo? Já jsem byl na prutech, ale jsem si nekoupil droperky. Jo, mám skrofu, tak já ti pohlídám. Čuníka. Dobře. Zatím si Já si jenom dodělám level. Jo, tady jsou 2 skrofy, jak já se jednu sejmu. Ne, to je dobrý. Není to dobrý. Stejně mám droperky, tak mi to asi dropne více, ne? Jo. No, mě to je úplně jedno. Mně se líbí skrofa. Takový krásný čuník, co? Ani po mně nejde, už jo. Ona má dready na bradě, hej. Reggae. Tak a ten level jsem chtěl díky kvůli tomu, bych si už konečně mohl dát ten 3. skill na 1. Na zrcadle, teď si můžu dát 3. buff. No, nic jí nepadlo. Škrt jeden podělaný. Máš tady tu druhou, vás se tady možná ještě objeví, ta 3. Jo, teda ta první. Počkej, kde? Pojď k portu. Moji se hodně objevují za portem, jsem zjistil. Jsi zjistil. Jo, ty jsi nezjistil jako. Jsem vygooglil. Tady je. Nějakej zkušený mimiana blízko. Hlavně, že nějakej. Nákej. Nějakej gay. Dobře, ale ona docela byla. Kolik jí bereš? No, Já jdu blíž tobě, třeba to jako může padnout mě. Bych si taky sekl, jako. to je dobrý. OK. Ty král. Jak vidíte, drop z mobů 1 megaprut. A někdy může se Nejvíc rozpadnout- padá, myslím, že 3 mega. Nejvíc může padnout 3,5 mega, protože Jo, od 3,5. každýho jeden, takže od půl mega jeden. Ne, nejvíc může, přesně nejvíc vám může padnout. Uh, 3 mega 650 tisíc. A. Ne, protože stříbra z nich nepadají. Jsme si dělali tak srandu. Ale dobře, 3,5 mega, protože od každého proto jenom jeden, takže jeden půl megovej, jeden megovej a jeden 2 megovej. Počkej, já myslím, že bychom se mohli nechat zabít, ne? Protože půjdeme asi už do druhého toho. Tak já Já jsem udělal malé porta. Já jdu do druhý, já se jdu potnout sám. Klik osovy. Možná budu mít štěstí a nějaký tu bude. Tak asi štěstí nemám. Co? Velikost tu asi není. Furt tady máš toho ninju.
Já jsem s ním ještě neodešel. Či ho někdo znásilní. A víš, jak to chodí. Jinak, abyste si nemysleli, že jsem si převedl ninju kvůli tomu, aby jsem si mohl přendávat věci. Je to kvůli tomu, kvůli hráči Play 3D, takže zdravím tě, Playko. Protože Playko, prostě jsme se k tomu nějak dostali a šel jsem do té modrý. Takže Kde jsi? já jdu teď k teleportéru. Já už nejsem. Takže bakrál. Mhm. A další věc, což bude pro mě náročnější, i když, ale já jsem že vydělávám víc zatím než FIFA, protože FIFA moc teďka moc nekomponuje. Takže si budu muset dělat věci na buff. Dobře, takže nám to spadlo, takže za malý moment se uvidíme. Tě vyzval na souboj. Dobře. Že jsme zpátky. Já jsem jenom malý PvPčko s tím lamerem. Dej mi buffy, Maty. Je to 35. Aha, on už jde. Au. Asi dostanu stejně jako on, ale proč ne? G. Dělej, postižený. G. Aha, No. tak on se nasadí toho. To je hodnej, no. No, utíkej, já mu souboj. Dělej jdem. Počkej, tady toho chci na PvP, já si chci dát, když už jsem vstal, jenom tady toho. Kéčko, dělej. Jsem slabý, když se mi chce. No to ti nepomůže, lamo. Elíky ne, nebo Elíkoval. No tady je. Ten to vzal hodně rychle. Sak. Ten už to vzdal. Mám první meč. Koho to zajímá? No, já mám třetí nebo kolikátý meč a taky ti to necpu. Harang. Tak kdyby neměla žádný oblečení na sobě. Jdeme špatně. Jej. Chtěla by to toho koně pak. No jasně, to se kouknu. Vůbec nevím kam jdu. Tak já jsem si zapnul na lístce. Počkej, takže. Tamhle. Vodce Atlas. Vím, že tu... když do té bakry, třeba z jiný říše prostě, tak tam tudy to, po cestě je polobos jeden, myslím, že Huong, nebo jak se mu nadává. No, já už se koukám na Atlas. No, to je Chainsaw Bakara. Čekaj, vyzkouším, jak to kosem. Jestli to vůbec budu kosit. To bys měl dát. Máš meč plus 9? Plus 8, já si to nebudu dělat plus 9, když si pak koupím filmesko. No, to je pravda. No, jak je to něco jiného než na těch zvířatech, ale jako proč ne? Svět byčí. Užehnaný po pergamen. Kill him. No, Mě úplně štvou tyhle ty lukerové, to je prostě úplně ocasové. Čeká, dokosem tady toho.
HPčka, jo. Tak HPčka mi problém nedělají. A já mám kolik 6 HP? Ty vole, to není fér, ty jsi napřed. No. Co zapadlo? No, asi ještě dneska večer půjdu na polobosa, protože potřebuji aspoň tak jako 40k na 40k na FMSko. No, já budu vydělávat tak do 200 kk, abych si mohl koupit aspoň jednu věc už 75. 75, 10. Neříkám 75. Noze, No, tak určitě. Jak se říká? prosím pane. Dělej! Jo. Jaký bušti tady na tebe, knedlíci, jej. Ty já taky dostávám docela. Počkej. Už ne. Už jsme to zvládli. Požehnaný Další, perkáč. Ti říkám, že tý Blackset ze všeho padají pergáč. No jasný, no. To je... Ten můj kámoš, ten má něco přes 400 pergáčů. Lol. Jej, vypadněte. No jasný, no. 71 bufuje se tady. Kámen mě jde. Prostě tí žíly trapný, ten si vemu. Sunzy si taky vemu. Kde jsi? No tady. Kudy teď? Přes most nebo? A Počkej, no tady to, jak vypadá? Vypadá docela pěkně tady to bronko. No tu to je lepší. Já mám asi. Mám 131. Ty vole, tady asi někdo už byl, co? Prut padl. A to ani polobos tady není. Jo, ber ty nebeský slzy. A já to beru. I fosilní dřevo, všechno se hodí. No jasný, ale ty nebeský slzy hlavně neprodávají. Jo. Co vykupej. Počkej, to tady pokradu trošku, no. No to tam vyčeš. Ne, jemu tady padla propůzka někde, tak to se hodí jako na koně. Víš, jak tady je, ale ještě pod jménem. Či neserte Větroslave. No. Já si to prostě seberu. Vezmu ovce SRO. Kašlu na to. Jako propusku jednu už mám, tak to stačí zatím. Ty už jednu máš. Jsem našel na zemi. Ještě na začátku úplně. Jo. Jsem zabídal. Tak já už taky mám. Taky schopnosti mám. Yes. Kolko level? 27. A inteligence 60. 147 to čepali. Ne, to nevím, ten myslí, že to dáme? Černota. No to kak. Jsi zbytečný teď bez toho koně. Ček, já to vemu, aby tě neslenil. No hlavně už mám málo plášť. Já zkus to jít ještě ale od tamtu, já jsem jí nahrál strašně málo. No, Co? takhle to stačí. Vyřek. No, rodovém brandy. Bělinky se hodí, si ubalíme. Jak do té účtenky. Ježiši, tu jsou moc osové tady to.
musím kouknout na YouTube, kolik už tam je. 78%. Už to bude. Jo. Tak přes noc se to doděláme. Tak zítra koukneme ve škole. No jasný. Přes mobil. Nejvíc kvalita. Jo. A tak ono je v toho HDčku. Počkej, tady dole. A je tam Huang. Huang. No, vidíš. No ale to jo, já nevím. On je docela silný. Vocas jeden. Ty první. Čau. Počkej, já to vemu takhle. Tam se beru jenom fráře. Chcípni, ty vole 1500 mi bere. No to je Vocas, co to je za psychopata. Počkej, nejdřív dojede Ale on asi chcípne, brzo. Počkej, mě taky to, vole, švihá tím svým úchylným, vole, tím. No jasný, no, ale mě jen tak nedá Vocásek. Je tak příšerný jméno, Huang, hej. Dobře, ne. A tady, máš tady jste viděli polobose, jednoho z polobosů v druhém městě. 28 level. Další polobosové se jmenují Gopai, Bo, Ještě ta. Jo, Bo. Mahon a čtvrtý je ten, kterého jste teďka měli čas vidět. Hele, já jsem 28, tak já už budu 30, já tě nechám expit samotnýho, já nechci víc jak 30 zatím. Proč? No já chci 30 prostě akorát na dropy. Jo, to bylo. Ono to bude expity při tom dropování trošku. Pokud si nenajdu jako cech, kam bych dával B. $200 mega určitě musím nadropovat. No, sekl jsi s nehorážem. Nebo si nic neříkal. Říkal? Ne, možná špatný nad. A doufám, že mi nespadne teda. Je nejhorší, když někomu spadne net a ty čekám. Čekám. Pojďte. Tady si to plášť. Něká tě vemu ze zhora. Tady jsou tak krásně postavený. No, myslím, že bys... No dobrý, já to mám vyměřený. Vždycky to mám akorát. Kolik? Level 29. Mě akorát radši vír vyjde na to, na 10. Kolik máš ty? 26? 28. No, to dáš. Jenom jeden level bez mě to dáš. A nebo bychom mohli jít za chvilku. Spíš bych šel dát ty lukostřelce na toho koně. Jo, kvůli tomu jsem otvíral atlas, neboj si. Už vím, kde se. Jsem teď zjistil právě, kde se vyskytí. Dobře, takže jestli... No tak ček, ještě tady, ty někde mám. Vidíš ty dva mosty? Na velký mapě? No, Vlevo to dole. jo, tam, jo vím. Jsem si Tak vzpomněl, tam pod těma mostama, tam se vyskytují lukostřelci. Po celý tý šířce. Vlastně jak máš. Na Kaimu a toho starce, ty dva zelený ťuplíky pod těma No, mostama. jako chápu. Tak od Nakaimy až po starce se vyskytují. To bude možná lehčí než ve žlutý říši. No a potom se ještě vyskytujou u Imhy. To je něco jako náš variant. Ale těznecká medaile. Vysoké umění kombo se hodí vždycky.
kde se jim vyskytuje teda Gopal. Tak nechceš jít už na ty koně? Udělat toho koně. No a rovnou to tam doexpíme, jako No to je jasný. Tak musím, 161 v čepeli už mám, celkem pěkný. teď mě záp a pak ty se necháš zabít, protože já nemám pláště. No tak. Je mi to líto, ale musím tak učinit. Ty jo. A zrovna Machry, teď- a přitom by dostal by řev, ale hnul by. Tak určitě. Nevím, Dělej do se mi mě prdele, vára. jsem si dal znova zvednout. jo. Sejmi mě. Pojď, prosím. Budeš hodně. Budeš ve videu. Bude z tebe superstar. Šikovnej. No, jestli mě to mluví, tak ve videu nebude. Dík. Jako jsem ve městě, nevím, kde se flákáš ty. Já taky. Aha, to se nepovedlo. Zesilka. Abych si koupil. No. Už si jaký koupil, já jsem ta chudší třída, no jako. Co ty prodám? Tady to? Ano. Ještě se mi vyjdou MBčka, hej. Já budu, kámo, já mám víc MBček než HP. Kde je ten blbeček? Blbej. Taky. Jak se mu nedá? Jo, pacholek, tady je vzadu. A pojď do skupiny. Počkej, teď si dávám HPčka do toho videomu. No, 1500. Počkej. Tam je to. Výměna propustky za medaily, tak ne asi. Získat koně. Ano. Čekám na tebe, koloušku. Dobře. Si vedoučku. Já jsem zvyklý z Full Story, že tam se nasadá, prostě když tu máš třeba na F12, ne, tak tady furt mačkám F12. Jak vůbec. Máš to už to, jako vzal jsi to. A jak jsem si to teda otevřela, no tak to stihnem úplně na cajk. Jen tak mimochodem. Ona to začíná počítat, ne jak to otevřeš. To hned je tady došel prachat. Počkej, kam jdeš ty kripla? K teleportérovi, ne. No. Do pouště a přes poušť, ne. Nebudu tam běhat tak blbec. Se spolu. No. Tady ty metiny, ne, úplně prostě 70, 75. Si dáme aspoň jeden. No jasně, byli rádi, vole, že dáme brigádu. Já už tu sám nevím, kde se flákáš. Čekej, ne, vole. Tak já se zabiju aspoň tady toho. Offline. Povedlo se ti to. Aha, tak nic. To je ti tam vrže ta židle, hej. No teď mi nevrzala židle, ale krk. Teď To je smutný. Na to musím dohnat. Prostě to vezmeš takhle. Ty No to zase dala. ty vole, ty jsi mi ho čorneš, hej. Koho? Lukostřelce, ty vole. Stan. Teď se to počítá obou dvou, ne? Ne, Jenom mě. ne. Tady to není jak zaháčka. No tak do prdele, za první mě sejmou a za druhý tak pojď ze skupiny teda. No co, ne. Trošku berou, ne? No vole, trošku. No teď posledně si to tady trošku. Ten se mi vyzval lukostřelce. Tak pojď ze skupiny, ať si to nekradem. Ale
to nějak nemám. Čekaj, no tak asi sejmu tady toho. Stejně tady jich je určitě. Divoký lukostřelec. Je na dohled. Kama, fakt jich tady je hafo. Si dělá srandu ta ženská, ne? V 9 hodin večer jde luxovat. Co? Mirka? Ne, Mirka ne. Ta není doma ani. Jaká ženská má? Cože? Jaká ženská? Ne, sousedská, slyším lux. Ale tak kdyby si luxela na balkoně, protože mám otevřený okno. To kluci je asi z balkonu, vole. Já luxe si na balkoně, to je psycho. Oh, level up 30, naštěv biologa. You don't say. Ty vole, ale toho budu dělat fakt poctivě, hej. A já taky potřebuji. Zuby organa, to je něco to schánět. Poradíme vám dialog. Nejlepší věc, kterou můžete udělat pro rozvoj svojí postavy. Hodně ji posilníte. Hodně. No, přidává to začátku nějaký PVM bony a pak i do PvP. A myslím, že každý 10. level vlastně můžete jít dalšího, pokud jste udělali ten předešlej. Jak dlouho zase natáčíme? I tady natáčíme hodinu. A už mám skoro další level, ale to se mi vůbec nepáčí. Myslím, že bude stačit, když vyděláme si ty 30 a... Já už hlavně musím zabíjet jenom ty lukostřelce a fakt nechci víc jak 30. A mě zbývají teda 3, který tady okolo sebe mám, takže pohodička. Pojď, čekej, jak ti to říct, kde jsi? Ty jsi tam na začátku? Pojď k tomu druhému mostu, tady jeden jde po mě, tak toho tě nechám. Já už to mám hotový totiž, teda myslím. Ne, ještě jeden, tak sorry. Ale je tady jeden, tamhle druhý, třetí. A tak to děláš určitě. Vrať se k Pacholkovi, you don't say. Počkej. Já se nechám zabít. Hele, nechceš udělat na tom ninjovi třeba cech, kam bychom, jenom prostě jen tak, a dávali bychom tam ty, BZK, nebo aspoň já. Prostě ne, chci si, aby jsem si viděl aspoň, dát si čepel na péčko. Kolik stojí železnice po 200 000? Název cesty. Sledící. Ne, akorát sledící. Klidně tam dej bukvice CZE, to mě nějak jedno. Splnil si zkoušku. Hele, je tady furt ten buk, nebo co to je, že prostě když projdeš těmi městy nějak. No, tak já už si ho vyzvednu. Počkej, já teď nevím, jak to je, musíš projít portálem, nebo se stačí teleportovat? No, ono to... Jak kdy, ne? Je to tak, že... Vlastně... Jak ještě to řekl? Myslím, že to je doplňk má tam jít za Pacholkem, jít do Bakry a tam ten už ti to dá asi, ne? Něco takového prostě, vím, že jsem furt čekání na obrázek. Vzpomněl si zkoušku. Já zkusím tady zatím exotem jít. Pak půjdu spát. Prostě vím, že musíš nějak běhat těma teleportama. Už je obrázek hotov, ještě na tom pracuji. Já beru toho. Já beru plejka do cechu.
Um, bakra. Počkej, nepodpísej. Shit. Čekání na obrazek. Vydrž, já už to budu mít. Já myslím, že se máš hlásit za přehled. Tak jsem to udělal. A pro tento díl bychom se s vámi už rozloučili, protože jsme vám ukázali, jak dropovat na polobosích, neboli co dropují polobosové a vysvětlili jsme vám to. Pak jsme vám ukázali taky, jak udělat koníka. Na to potřebujete jednu jezdeckou medaili, A nebo propustku, kterou pak můžete vyměnit. nebo tak. A jezdeckou medaili můžete dropnout prakticky úplně ze všeho. Propustku taky. A to bude od tento díl asi vše. Dále jsme Tak se- ještě doexpili na level 30, což mě chybí ještě pár koleček, 3 a čtvrt kolečka. Ale já si udělám Dčko potom a není co dodat, takže já se s vámi loučím a vidíme se v příští díle. Ahoj. Mějte se.